První skórování. Sice nepřesně, ale máme další možnost a otevřená střela pro Taje Gordona a nebude poslední. Takže útok s číslem 3 tentokrát už vychází první. Taj Gordon za 3 body a úspěšně. Po obědě, a to sice spíš pro všechny nás, fanoušky, rozhodně ne pro basketbalisty. Věřme, že se hráči dostanou do vyšších obrátek. Teď velmi pěkně, ale pochvalme Jakuba Tůmu. No a teď to bude hezká akce po ose Collins, Bell a Lubošková. Lubošková. Teď je to zisk a Jakub Tůma nabízí svoji asistenci další 2 body pro nás. Klepač teď to nepotvrdil, ale to je střelec. A ten, kdo je také střelcem, to je Spencer Schweitzer. Sehrál Roger Hemphill na Amina Adamua. Stav 19-14. Jaromír Bohačík bude střílet za 3 body a dává. Jaromír Bohačík. Ale snížil 19-14. A další útočná snaha našeho týmu. František Rilich na Ondru Sehnala. No. Tak, 2 body Submaten, velmi pěkná přihrávka od Spencera. Tomas Bell si poradil s touhle. Tomas Bell, 28-16. Tomas Bell, 22.
No, nakonec Tomas Bell dopíchl ten míč do koše. V tom tréninkovém procesu. No, teď je to hodně krkolomné, A podívejte se, teď se Luboš Kovář na tom útočném doskoku jsme velmi aktivní. No a podívejte se, David Collins, tady se můžete vidět. Větší a větší prostor a teď se zapracoval jako jistá část té naší sestavy. Teď tady máme letý basketbalista. Teda opravuji, 23 letý samozřejmě. Teď jsem... Ty Gordon se prosadil. Velmi pěkně. Ondra. Teď opět 4-4 už po druhé a tohle bude využitý rychlý protiútok Jakub Tuma. No a teď dobře, tak Suk teď napraví to, co jsem říkal, ano, takhle bychom si to představovali. A nakonec ji zakončuje Spencer Schweitzer. Spencer Schweitzer si...
Petra Sehnal. No, pěkná trojka. Ve středu tady proti Turecku. Je Markuse Šejvra. 62-47. No a teď Luboš Kovář zakončuje tu pěknou akci. 64-43. Kdo získá míč? Přímo do rukou Ondry Sehnala, ten si tam do toho běžel. Další šance skórovat. Ano, Ondra Sehnal, pojďme do toho, proč ne? Tak, teď to byly silné chvilky našeho... Istanbulu ještě na další výběr. Tuším, že 20 hráčů, kteří potom hráli v New Yorku třeba před Michaelem Jordanem. Tam už se Lukáš Fešter nedostal. Body. Je to tak. To byla velmi těžká střela Lukáše Feštra. Ty Gordon zařadil vyšší nedostali šanci skórovat 77-51. No a Vít Kolins to vzal na sebe a jsou z toho. Až teď se dočkal té přihrávky a...
A nakonec Submeiten. Submeiten. Správně asi Maton. Není to úplně standardní výslovnost vzhledem k jeho kořenům. No a další body. Jakub Tůma. Z toho dva body pro hosty. Uvidíme, jestli tak Tomáš Bell, který tam zůstal, nevracel se do obrany. Stíhlejný, dva body. Snížil 86-60 a mezi tím. Stíhlejný, dva body. No, raz, dva, tři. Teď jsme dovolili Olomoucku třikrát doskočit. Naštěstí ani jednou neskórovali. A teď se tam Ty Gordon dostal. Měl trenér Hepšer výrazně těžší. Spencer Svejcar. František Rilly. Velmi dobře, František. Ten působí jako nenápadný hráč. František realizuje 2 na 2 kolo, 95-71 a oddechový čas.